Na hlava jsou vlastně i vlasy. Hlava čeho? Komár! Hej. Co? Ty to otočili. Ten jeden se mají zakous a šel dozadu. A otočili to. Teď se z toho ale v opačném směru. Tati, oni lezou na tvůj foťák. Nelezte do toho, jo? Do toho foťáku. Oni lezou na tvůj foťák. To točím. Počkej, to jako zaostřilo. Nelezte, nedělejte tam stíny. Hustý.